Čau, vítejte u dalšího dílu Human Benchmarku, se mnou tady je Twist. Čus. A Luko. Ahoj. A uvidíme, jak si povedeme. Tak jdem na to. Tak už mě rozhodíš, ani jednou. Ne, rozhodím se, už si myslím, že 197 je kurva málo. 150. No to už je lepší. 250. Ale teďka budeš mít tak 200, protože Moda. Jsem tě rozhodil teďka. Já rozhodil tak vůbec. Co se zátří je lepší. No, to. Easy. Ká, ready teda. Pěnám. Kokos. Nekolik reklamy to zjistil? To je zázrak. Bude horší. No, klikáš to jak na imbot. 160. Lepší. Easy. Jak to? Co tě to typování, to je nejhorší. A ten jenom jeden pokus, jo. No, ten je štěstí. No dobrý, jdem na to. Unlucky. Jak to se dá, to je apostrof. Apeš. A to se rozjíždí, jo. 60, to je málo. Lak se rozjíždí pomaly. Třebože. To je to klávesnici, že? Přesně tak. To je ta numerika. Je to... No, pojď. Pojď, pojď, ne, to dokážeš. Ne. No, skoro. Jsem v hajzlu. Aspoň těch 60 to bylo. Nebude. Ale jo, nebude už, no. 53. To dáš na fade, pojď. Aha, 56. O? Oh, 56. To jde mluku na to prostě. Chceš dokázat, to že jsi zločí jak pek. No tak jo, 190, to je málo, ne? Tak já vůbec nevím, myslíš. A ježiši. Tak už je červená, už je červená, dávej. No je, 201. Kokos. Pojď, pojď. Ale. No fialová, fialová. No čekaj na tu zelenou, ale musíš to zmáčknout rychle. Jo, je to 184. Idem. Fíluješ to po mě. Zpomal, zpomal zase trošičku, jako neto, nepotřebuješ tak rychle pospíchat, holo, holo. Netrefíš, neděj to. Nechceš, nechceš to dělat. 158. Idem. Je to prostě nemožný myslet o flamingos. Tak jako jestli já jsem pomalý, tak já nevím, Lukáš. Počkej, já mám 70, počkej, tak jako. Kupra, to se zpomalí za chvíli. Ty vole, psát umíš docela jako. Jsou taky prsteno prostě. No, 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 no. Všej to plete, co? Poslední. Já zpomal trošičku zase, jako já jsem byl tak hodně. No počkej, já ty jsme zaznačili reaction time, takže to bude v pohodě. Zahoufám. American Flamingo Bing 1. Cílová rovinka, cílová rovinka. Pojď, pojď. Pojď. Pojď, už tam skoro jsi fašist. 65. O 10 víc. Tak jo, tak dáme ještě na to. No je tu modrou, drž si tu modrou. No tu modrou to musíš dát. Ty vole. To je fajn. Se dá rozstýl, to je nějaký divný. Ale dobrý. Teď, ty jste teď. Červená, je to červená. To je hard, vole. Opatrně. No ne, tady. Ještě jedno. Ty jsi na čas, vůbec nepotřebuješ pospíchat, vůbec. No. 163. To je... Tak máme to, jdeme dál teda, ukáž. Krás pomal, ty jste... No nemá u sebe. No má jako, no má výhodu nějakou. To je nějaký divný. To je zázrak. K jste nějaký moc rychlý, pomal trošku. 352. Ty kokos, jaký pomalý start. Takhle si to drž, to je ono. Tak to bude to jisté. Žádný pressure hlavně, vůbec nemusíš nic. A on to rozběhl. Kokos, mašina, to je bána. Ups. Takový content. Jako 70 na první, ten první řádku, to je dobrý. Půjde dole. To doufám, že to dole. No. Třeba hry apostrof pořádný. To bude potřeba. No, nevím. To dá. To dáš.
To si Radek, cílová rovinka. To se zrychluj, když pomáhá hlavně. Může být tak dobrý. No. 64. Tak skončili jsme s Human Benchmarkem, já jsem na prvním, Pechy na třetím, Luko na druhém místě. Porazili jsme Loukaře a Valorantáky, přetrhli jsme rekord. Jsme prostě dobří. Do komentáru nám napište vaše výsledky a lajkujte a odoberajte. A nezapomeňte sdílet. Mějte se. Čau.